za 900 metrů se držte vlevo a pak zůstaňte vpravo. Teď se nám roží na světlo. Tady na baterii. Zkus hasnout světla. No, to je lepší. Tak to je úplně tma. Tak kluci se oblekají do feratového, protože vyrazíme na noční feratu a podíváme se, jak se nazývá ta ferata. Tady to máme na zdi. Tady ne. Tu! Triffsteak. Hodina 30. Uvidíme, kolik to ujdem. Bude to velmi zajímavé. Nazdar lidi. Nazdar. Tak jak se vám šlape? A, jde to. Vidím i velký. Jo. Další. Poslední. Otočíme zada. Já akorát dosvětluju fajně. Tady kluci šlapou. Franta už je za rohem. Matěj a ještě Fanda. No. Když se podíváme dolů, tak dolů moc nejde vidět. Když to přiblížíme, zoom, tak tam je potok. To trošku, co jde vidět, je potok. No. Takže takhle. Fajná ferata. Noční. Akce, kterou zase jen tak běžně člověk nezažije. Kluci se nacházejí dole. Tady dole máme Matěje. Matěj, šlapej! Šlapej! Tak, nazdar Matěji. Nazdar. Koho tu máme jako druhého? Nazdar! Druhý nám svítí do očí. Franta. A koho tam máme ještě pod tím? A poslední, třetí. Fanda. Tak, poslední metry. Učirej to do mě, učirej jenom do mě, všechno do mě. Tak, všichni tři tady jsou. Posvítím si na ně pěkně. Tak. No a šupí to presto. No. Konec? A ještě já sebe se natočím. Co jsme vylezli všecko. To je samé hlavní. Pozdravím všechny harmonici. Tady prochází se tunelem. Medium right low. 80. Easy right and easy left. Easy left long, keep in. And turn easy right. Hairpin left. To finish. Nacházíme se kousek za obcí Trautenberg, samozřejmě název je jiný, ale já si bohužel nemůžu vzpomenout, začal jak podobně. A za ním se nachází kopec s feratama, celým feratovým parkem. A teďka začínáme na spodku Hezčí Steak. Asi tak nějak se to nazývá. Jako to hezčí se mi nelíbí, proto říkám Hezčí. No a naši už začali lézt, je trochu couvnu. A podíváme se na ně, kde se nachází. Nachází se v kousek Míše.
přiblížíme. Kuky nahoře. Franto, jak se leze? Ako to? No to říkají, že to je těžké, přitom to je modrá ferata. Ale jsou tam štuplé, takže určitě to nebude nějak náročné. Kluci jsou nade mnou, všetci tři. Těma boulama. Podíváme se trošku do okolí, co se nacházíme. Ráno bylo zataženo. Teďka nakonec je slunko vyleze. Je slunko pod náma. Jo, si vidíte to. Musí se držet, no. A brácha ti bude jako točíš? Tak, to je pěkná výška. My se na to podíváme. Dolů pod sebe. Tak je to fajné. Stěna nad náma. A jdeme. Tady se přepneme. Co to nám Franta ukazuje? Ale houpe se nám tam, houpe Franta. Tak podíváme se ještě na ten řebřík. Tak Matěj nad náma. A řebřík, po kterém polezem tež. Už jsou tady aspoň jeden. Tak, řekni nám o svých pocitech. Bylo to luxusní, naštěstí se nebojím výšek, takže jsem neječel a bylo to dobré, když jsem se mohl i na to zavěsit. Takže... Tati, řekni nám o svých pocitech. Výborné. Trajdo, nad náma jsou Češi. Nad náma jsou Češi. A nahoru nám už lezou jedinci jako Matěj. A nad ním Franta. Tak jdem na to, no. Jo? Tak jde první a neví, kudy jít, jako to nejlepší. Vylezli. Ale ona je... Tady máte.